nádherně na druhé straně. Josef Fußball je tady na hlubu. Nádherně. Again to restart everything. But now we see a good 2-on-1 situation. Josef Fuskáník. 2-0 Josef Fuskáník, druhý gol. Nádherně, nádherná kombinace. At the beginning of the match, Ostrava was winning all the face-offs. Je to gol 3-0. And we have the assist from... A to je hat-trick Petr Josef. Ale to bylo neuvěřitelné. For some time. And... Klouba gol. And there we go again. I mean... To je velmi známý jméno, ale Aleš... Now we have a break for the engineers and it's a goal.